Tak za hráče přišel hodnotit utkání Třebíč Šumperk a v rámci Daniel Pojzl. Dané, nejdřív jak jsi viděl dnešní utkání, sem to prosím. Tak dnešní utkání bylo to těžké utkání. Věděli jsme, že Šumperk bude velice útočný tým, že to bude mít dneska těžký. Takže jsme hráli co nejvíc z obrany a snažili jsme se hrát u nich v útočný pásmu, tam se prosazovat. A jak jste viděli, tak si myslím, že to byl i ke konci závěru zápasu atraktivní hokej, aspoň pro diváky. A dokázali jsme to vyrovnat. A poté přes prodloužení až na nájezdy, tak vyhrát. Šumperk má v týmu hodně takový individuality silný. Trenéři na to upozorňovali v pozvánce pro diváky na dnešní zápas. Upozorňovali na to i vás. Jo. Měli jsme video a tam jsme si říkali i konkrétní hráče, který bychom měli nějak eliminovat, více hrát v obraném pásmě pospolu a dávat na ně pozor. Vás trápí trošku přesilovky, možná vás můžou mrzet dneska ty šance ze začátku druhé třetiny, kdy jste mohli odskočit. Zase na jednu stranu myslím si, že jsme měli horší chvilky na přesilovkách, že se to postupně tak nějak zvedá, ale určitě jsme měli víc šancí, které jsme měli proměnit. Šumperk dneska přijel s takovou trošku obranou taktikou, někdy tam byly zákroky z trošku jiného sportu než je hokej. Jak se tomuhle brání? Vyšším pohybem nebo kombinací? Je to těžký, no. Hlavně to chce pohyb, rychle se posouvat puky a vědět o sobě na tom ledě. No. Dostal důvěru i v prodloužení. Máš, pokud jsem se díval na statistiky, 2+1, ale v hodnocení +/-+13, nejlepší hráč zápasu, teda týmu před dnešním zápasem to tak bylo. Jak si vážíš toho prostoru, který tady dostáváš? Určitě si to vážím, ale pro mě je důležitější, že se tady daří týmu. Na body se vůbec nekoukám a to, že jsme první, tak chci jenom podpořit tady tou hrou. A to, že dostávám takový prostor, tak za to jsem samozřejmě rád. Dneska to byl váš poslední zápas v listopadu. Ty jsi jeden z hráčů, který se připojil k té akci November. Můžeš teď na závěr ukázat tu svou možnou ozdobu. A jak to proběhlo? Ještě si to tady takhle kroutím nahoru. Parádní, jak to proběhlo? Kdo všechno se k tomu přidal a kdo byl iniciátorem tady toho? Tak ze začátku jsme to vzali s klukama, dohodli jsme se, že do toho půjdeme, že to takhle nějak podpoříme, aspoň takhle tím vzhledem. A jak jsem postupně koukal, tak se přidalo čím dál tím víc kluků a myslím si, že vypadáme dobře takhle. Tak to je důležitý. Děkuji, Dané, a přeji hodně štěstí v dalších zápasech.